A mám potom pocit, že i ten sval, jak udělá víc jakoby objemu toho práce, že je prostě kvalitnější, zapracovanější, tvrdší, má víc těch detailů. V 15 letech to cvičím našel opravdu nějaký lepší recept, neříkám dokonalej, protože dokonalej nebude třeba nikdy, ale nějaký lepší recept na to, jak to dělat. A pokud to tak jakoby dopadne a fakt tam bude plus 10 kg, tak si myslím, že to může vypadat zajímavě. Je to může být fakt jako nebezpečný a věřím v to, že to vyjde. Ahojte, vítam vás pri ďalšej epizóde podcastu MC Stories podcast by Marec Akon. Podcast môžete počúvať na YouTube, Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, Podcasty, Pocketcast, Breaker a Radio Public. Takisto môžete podcast podporiť na super Patreon. No a na dnešnú epizódu tu mám hostia, ktorý je tu už tretí raz. Je to tak, snad sa vám neprejím, ale som rád, že som tady zase. Tak ak už poznáte podľa hlasu, pokiaľ teda to nepozeráte na YouTube, tak je to PCA, profesionálny kulturista Luboš Chladek. Luboš je známy tým, že najpripravenejší kulturista a podľa mňa túto sezónu tu dostane ešte o level vyššie, lebo teraz sú 3 týždne. 3 týždne a deň. 3 týždne a jeden deň do súťaže a to, keby ste videli tá jeho koža, to je už teraz čistý papier, takže ja si neviem predstaviť, čo to bude, keď sa tam stiahne tá voda a celé to vyjde úplne na povrch, takže ja sa na to teším. Teraz už teda dám tebe priestor, keď máš nejakú takú aktuálnu novinku, čo máš povedať. A ešte jednou zdravím, ahoj, som rád, že sme sa zase sešli, že si našiel ten čas, že si prijal. Aktuální novinku, co myslíš tím aktuální novinku? No, je to 3 týdny do závodu, teďka aktuálne sa držím na nejakých 270 sacharidech, kde mám akoby 6 dní v týdnu mám nízký sacharidy. A potom ten jeden den, kde to je i jakoby odpočinkový den, mám ty sacharidy vyšší, jdeme tomu kolem 550-600, abych to naplnil. A je to i z toho důvodu, že ta forma, jak jsi trošku zmínil, že už tam je, tak to chci trošičku brzdit, abych to nepřepálil a aby to tak nějak jako dojelo a dogradovalo, aby to bylo furt plný a aby to nebylo jako, tak, jak se říká někdy, předjetovaný, přetažený a prázdný. Takže taková je nejaká moje aktualita. Keby ste chceli vidieť tú Lubošovú formu, tak sme natočili tréningové video, ktoré je teda na YouTube kanále, bude určite mojom, pravdepodobne možno aj Lubošovom. Tak tam vidíte skladbu tréningu, ktorý rozoberieme v tomto podcaste, lebo tu sme sa s Lubošom bavili, že tréning je taká fakt dôležitá vec v tej kulturistike a možno niekto to má nejak opačne prehodené, možno sú nejaké teórie, s ktorými my nesúhlasíme, možno sú nejaké teórie, ktoré možno vás nejako zaujímu, tak toto bude taká naša filozofia ohľadom tréningu, no ale rozoberieme teda ten ukážkový tréning, ktorý sme absolvovali dnes, prečo bol taký. Takže určite, ak teda ide vás toto zaujíma, tak si pozrite aj ten tréning priamo, aby ste k tomu mali nejaký podklad. Pozrite najprv ten tréning a potom si vypočujte tento podcast. Tak dneska sme cvičili ruky. Je to tak, začali sme vlastne tricepsem. Začali sme tricepsem z toho dôvodu, že to je u mňa slabší partie prostě na tých rukách, takže do neho potrebujú dať víc energie, nebo respektíve na začátku toho tréningu mám ešte hodne energie, môžu vynaložiť väčší úsilí, väčší sílu, tak práve začínam tým tricepsem, abych mu prostě dal o něco víc. A začali jsme vlastně stahováním horní kladky s provazama. Je to takovej ne zas tak těžký základní cvik a volím ho proto, aby tam došlo i k nějakému prohřátí těch loktů, že třeba u těžkých francouzských tlaků nebo u těžkého bench pressu jakoby na úzko, když to dám jakoby první cvik, tak mě tam trošku tahají lokty,
je to takový nepříjemný, takže je to taková, takový příjemnější pro mě na, ty, na to prohřátí, dostanu se do nějakého toho tempa a je to vlastně cvik, kde jsou ruce u těla. A potom další cvik je bench press na úzko, který je zase tlakový. Jo, tak aby tam došlo k nějaké změně jakoby v té kompozici, že pro mě je stahovací, potom je tlakový a zase tam je trošičku jiný úchop. Jo, prvně s těma provazama máš vlastně ten úchop takhle, potom to přehodíš, jo, takže zase trošičku cílíš na jinou část toho tricepsu. Celý ten trénink je vlastně složený tak, že všechny cviky se jedou po 5 sériích, vždycky to je do selhání a každý cvik je zakončený rest pauzou, aby se to ještě jakoby doždímalo. A možná potom ještě proberem, teďka bych prvně probral tu strukturu toho tréninku. A triceps potom jsme zakončili, si to vlastně dal se mnou ten trénink, tak se zakončoval potom vlastně horní kladkou vlastně přes hlavu, jakoby tricepsový extenze. Zase je fajn, že ten triceps je v protažení. To bylo extrémně. A zase to zabírá jakoby trošku pod jiným úhlem. Takže já se snažím volit i ty cviky tak jednak, aby byly různý uchopy a různá poloha toho tricepsu vůči tělu. Prvně u těla, potom před tělem a potom jakoby nad hlavou. Já jinak nad hlavou ho nejvíc cítím. Tak, tam se to krásně zapojí, když se to dostane do té kontrakce. Je to tam fakt moc hezky cítit. A i podobnou vlastně skladbu jsem volil, co se týče toho bicepsu. Prvně jsme jeli na spodní kladce s rovnou osou, kde jsme měli vlastně ruce mírně před tělem, nebo skoro u těla. Potom jsme šli jednoručky, kde ruce byly trošku za tělem a bylo to vlastně s vytáčením. To znamená, že jsme tam zase zapojili trošičku jinak ty hlavy, vlastně bicepsový a pěkně s kontrakcí. Každý mi, když ten malíček tak pretočíš, tak úplně zapojíš tu vnitřní hlavu. Přesně tak, ono potom, tak dobrý pocit. Ono potom ke konci už to úplně nejde, to tam přetáčet. Prostě člověk je rád, že to jakoby odtáhá, ale aspoň jakoby podvědomě se na to snažit napojit, soustředit a neodfláknout to. Jo, a ono už i to mírný, to přetočení, udělá tu svou práci. A potom jsme šli vlastně na horní kladku s provazama, kde jsme se snažili lokty držet. To byla pro mě novinka. Lokty držet, co nejvíc, je to taková, dejme tomu, imitace skotovky. Ruce jsou před tělem, jo, a pěkně ty lokty držet nahoře a do kontrakce. A zase jsme vlastně projeli veškerý ty úchopy, že jsme jeli rovnej, potom vlastně kladivovej s vytáčením, s jednoručkama, a potom jsme šli zase před hlavou, jo, takže tam byly vlastně veškerý polohy toho bicepsu, jak za tělem, před tělem, tak úplně. A různý polohy toho úchopu. A zase jsme to jeli ve stejném stylu, že jsme jeli 5 sérií do selhání a poslední ta pátá série byla s nějakou vlastně rest pauzou. A ještě bylo to hodně intenzivní, ten trénink, že vlastně jsme jeli maximálně 45 vteřin pauzy, možná při některých seriích i 30, že jsme šli 30 až 45 vteřin pauzy, standardně mám těch 45, ale jsme se točili jakoby rychle po sobě. A ještě jako musím povedat, že celkom na to, že si zober, že jsem natočil, že zároveň jsme celkom rychle se střídali. Jo, to že prostě to super. Žádný kecání, prostě bum bum bum, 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 bum přesně tak. Rychlej, intenzivní trénink, prostě nebyť tam 2 hodiny zbytečně. Ale prostě my jsme měli za 50 minut jsme měli prostě vyřešeno 6 cviků. Dohromady jsme vlastně odjeli 30 sérií, což je prostě dost. To je jako velký objem práce. A to je právě to, co bych jakoby chtěl zmínit, že když jsem v tom nabíracím období, když jsme tady vlastně natáčeli předtím, to jsem ještě byl v nabírací fázi. Takže to byly ty rest pause tréninky. Takže jsem jezdil míň sérií, byly celkem třeba 2 pracovní série, tentokrát jich je 5 a jsou vlastně o polovinu kratší ještě pauzy mezi těma sériema. To mě umožní během toho tréninku nazvedat mnohem víc železa, mnohem jakoby víc tun toho závaží, vykonat víc práce, vydat víc energie a mám potom pocit, že i ten sval jak udělá víc jakoby objemu toho práce, že je prostě kvalitnější, zapracovanější, tvrdší, má víc těch detailů.
Jo, oproti třeba nějakému strongmanskému tréninku, který je prostě dlouhý, natažený. Tak a je tam nízký objem. Je tam nízký objem, tak ty chlapy nejsou tak jakoby detailní, samozřejmě mají nějaký procento podkožního tuku. Ale oproti tomu třeba právě nějaký, už jsme se o tom bavili. Ale ono jako, že oni si zober někdy, aj keď zhodí ten tuk, že se dalo na nízké percento, jakože jim vyběhl například tady kocky. Mají kocky, ale není tam, tam to napruhování, ta definice. Vidno, že tam jsou krátké fascie, že ten sval nemá. Ty musíš mít v kulturistice prostě ty svaly oddělený, ty jednotlivý prostě svalové skupiny. Plně. Vidíš, jak ta jedna vplouvá do té druhé. Jo, a to je právě to, co dělá ty detaily. A potom i když máš třeba méně kilo, tak to působí prostě mohutně, protože to tam, se to tam hezky zařízne a vypadá to pěkně. Takže to je jakoby ta moje filozofie toho, že s postupem, jak se vlastně blíží ta soutěž, tak jakoby ten trénink je intenzivnější, přibývají potom i třeba schazovaný série nebo nějaký super série, kratší pauzy, ale jakoby kratší než třeba těch 30-45 vteřin, jakoby nejezdím. Jo, aby to vždycky tam musí být nějaký doplnění ty energie a tak. Ale nebojím se toho spojit třeba dva cviky do super série a prostě fakt to ždímat. Ale jako je dobrý samozřejmě i používat nějaký adekvátní váhy. Třeba i na ten první cvik si dát třeba větší váhu. Viděl, že jsem třeba jel i 6 až 8 opakování třeba při některých. Protože samozřejmě to je to co ti nutí ty svaly jakoby. Ne, že v té dietě už ne tolik růst, ale aby tam zůstali. Přesně tak, jako by dávat jim furt ten impuls, že budeš potřebovat do toho dalšího tréninku, že furt jedeš silově a že furt tam potřebujou mít tu hmotu a ne je prostě jenom jakoby vypalovat, jo, když to tak řeknu, protože to tělo potom nemá tu, jakoby má trošku tu tendenci se jich zbavovat, protože si říká, že už je nebude tak potřebovat. Takže jakoby proto byl ten trénink jakoby takhle zvolený, proto je takhle intenzivní. Protože říkám, jsem přesvědčený o tom, že to je, ten trénink dělá tu strukturu, tu tvrdost a prostě se nesmí kecat, musí se makat. Hej, to se mi páčilo, keď si dneska povedal, lebo ještě potom si mi dal takovou dobrou filozofiu na zamyslenie, že přesně těch horolezců a takto těch vytrvalostných ľudí, kde fakt ten sval je pod tenziou dlhodobo a s nejakými minimálnymi prestávkami, tak ten sval má, sú dlhé tie fascie, tam definícia je vypruhovaný a keď presne ten sval je vystavený veľkej záťaži, ale na krátku dobu s veľkou pauzou, tak vtedy nemá tú definíciu. Presne tak, jednak buď to ty horolezci nebo ta kalistenika, že jo, tak jsou furt pod napětím ty svaly, furt vykonávají nějakou práci a jsou takový zapracovanější, tvrdší a strukturovanější. To je tak ta kalistenika, koľko robí opakování. Já jsem začal na té kalistenike, no a my jsme mali také trénink, že 750 klikov, 300 zhybov, veš? Tak. A ještě bych to třeba porovnal třeba vzpěrače a třeba gymnastu na kruhách. Ty gymnasti jsou taky takový nařezaný, mají taky ty detaily, taky vypadají prostě jakoby pěkně. Zvedají jenom svou vlastní váhu, ale furt jsou jakoby vykonávají tu práci, protože ta sestava trvá nějakou dobu. Když to ten vzpěrač prostě to je jednorázově nadhodí a je sice velký, mohutný, ale nemá tam tu takovou definici. Jo, tak jakoby takový jakoby moje nějaká myšlenka, že to tak asi může třeba fungovat. A dělám to tak jakoby už vesměs dlouhodobě a zatím se mi to vyplatilo. Tak určitě jako to, jak si za ty zlepšil chuť, to je extrém. Tam kde jsme se bavili, ty si hovoril v tom ještě poslednom podcaste, že tvoj cíl by bylo těch 10 kilo. Ano. A teraz, jak jsme se bavili, tak je to, že vidí to, že to bude reálno. Vlastně no, to jsme se bavili, protože týden zpět, když jsem měl ty vyšší sacharidy, jak jsem tady zmiňoval, že 6 dní mám trošičku jakoby nižší a ten 7. den mám vyšší, tak minulý týden jsem měl 830 gramů sacharidů a když jsem se potom večer zvážil, tak jsem měl 102,5 kg, necelých 123. Což by znamenalo, že když to opravdu naplním na ty závody, což bych plnil třeba, dejme tomu, 2,5 dne, nebo skoro 3 dny, takže těch sacharidů bylo ještě víc.
Samozřejmě mám 3 týdny do závodu, takže ještě nějaký třeba trošku tuk, nějaká maličko voda spod koží půjde pryč, ale když se to dostatečně dobře naplní, tak si myslím, že těch 100 kg je opravdu na tom pódiu reálných. A pokud to tak jakoby dopadne a fakt tam bude plus 10 kg, tak si myslím, že to může vypadat zajímavě. Je to může být fakt jako nebezpečný a věřím v to, že to tak vyjde. Že když všechno klapne tak, jak má, takže za ty 2 roky jsem tam fakt přidal těch 10 kg. To je extrém, no. Zober, na takej úrovni, akej si ty, kde už fakt každé to kilo svalov je extrémne množstvo driny, tak to je extrém 10 kilo. Ja si spíš hlavne myslím, že to je tým, že každý rok nebo každý nejaký to období se snažím zlepšovať v tom tréningu i v tej strave. Vždycky tú stravu se snažím maličko ešte přemýšlet nad tým, kam to posunout. A hlavne i v tých podmínkách, ktorý se snažím si vytvořit. Že teď trénuju v lepší časy a mám na to i jakoby lepší podmínky, že furt trénuju jakoby dvakrát denně, ale už to nemám tak rozhozený, jakože ráno a pak později večer, ale mám to ráno, třídla, trénink, třídla, že to mám prostě přesně vprostřed, hezky to navazuje, mám dostatečný čas na tu regeneraci a vždycky před tím i po tréninku je dostatečný množství živin. A i to si myslím, že právě jako dělá ten pokrok, že to není jenom o tom, že bych najednou se prostě nějak jako zlepšil zázrakem, ale že to je prostě tou kombinací jakoby toho všeho, trošku změny přístupu k tréninku. V některých věcech jsem se taky třeba trošičku musel najít. Je pravda, že dřív jsem jezdil jakoby vysoký počty sérií jakoby v objemovém období. Mm. Což teď jsem nedělal a asi se to vyplatilo. Mm-hmm. A myslím si, že mě k tomu hodně pomohlo i to, ta operace nebo to zranění, co jsem měl s tou kýlou, protože jak člověk se postupně zase vrací do toho tréninku, tak si dává pozor na to, aby nezapojoval to břicho, aby zapojoval opravdu tu partii, kterou má, a najednou zjistí, kde všude to tahal špatně, kde už se mu jako to zapově, že ho to, že mě to třeba bolelo a že jsem třeba i stahování třeba na záda už tahal moc jako dolů a zapojoval se úplně prostě ten střed a všechno místo toho, aby to šlo dozad. A tam si myslím, že mě to taky hodně pomohlo se naučit víc vcejtit do těch svalů, jakoby vytříbit si tu techniku a využít to potom v kombinaci s těma třeba rest pauzama, s tím jakoby s tou změnou toho objemu toho tréninku v tom nabíracím období a že se to tak jako sedlo a prostě jsem třeba, dejme tomu, po těch 15 letech, co cvičím, našel opravdu nějaký lepší recept, neříkám dokonalej, protože dokonalej nebude třeba nikdy, ale nějaký lepší recept na to, jak to dělat, jak se jakoby posouvat dále, že ono někdy nějaký zranění paradoxně mě může posunout dál a většinou to vždycky tak bylo. Vždycky to tak bylo, že když se mě něco stalo, tak já jsem z toho pak dokázal vytěžit, protože jsem vždycky hledal možnosti, jak to udělat a nepropadal jsem panice toho, že no, nemůžu. Jo? Jakože, takže jakoby taková je i... Nebo tohle si myslím, že mi nějak jako pomohlo se posunout někam dál. Hej. Ináč som si všimol, jak sme natáčali ešte pozovanie, tak je tam vidno ten... Je to tam vidieť, to som taky chtěl zmínit, protože vím, že minule v podcastu sme sa taky bavili, že z toho mám trošičku strach. Mm. Bohužel prostě s tím je ešte, jak to jde dolů, jak ta forma, jak ta kůže se prostě lepí, už tam prostě není ten tuk nic, tak to samozřejmě vidět víc a víc. Když budu hodně vtahovat a držet jakoby to břicho pod kontrolou a dělat jakoby trošku vákuum, tak to nebude tak vidět. Musím to břicho mít opravdu hodně pod kontrolou, nesmím ho tam uvolnit na tom pódiu, kde potom vlastně samozřejmě, protože jak to uvolníš, tak ten vnitrobřiční tlak ti vlastně tlačí tu jizvu ven. Ale když budu to furt jakoby mít vdechlý, tak se to jakoby trošičku, tak se to dorovná a není to tak, jako, je to vidět, ale není to tak hrozný. Takže mám trošku obavy v těch tělních pózách, že mě to
může jako srážet nějaký body, ale Willem Bonek s tím vyhrál Arnold Classic, já věřím, že to nebude z té hrozný. Hej no, uvidíme každopádně, no, akože je to tam vidno, ale nevím, nemyslím si, že to může... Je to tak, budu věřit tomu, že budu hodně silnej v jiných aspektech a to mi nažene ty body. Jasné, bude to tá pripravená samozrejme. Ešte by som chcel trošku sa vrátiť k tomu tréningu. Ja som teda si odcvičil aj túto objemovú variantu, aj teda teraz tú predsúťažnú. Mm-hmm. A teraz ešte ma tam dostalo, ak sme išli tie ťažké série, že boli úplne fakt pri hranici zlyhania, že už tam neostalo žiadne opakovanie v rezerve. Čo podľa mňa tak dokáže cvičiť veľmi malé percento ľudí. To není pre každého, veľa ľudí má problém sa tam dostať už za tú komfortnú zónu. Tak jak sme potom išli ešte tie rest pause série nakoniec. To bol totálny zabijak, hlavne na ten biceps to už bolo fakt... Ten už bol prekrvaný, no. To už bol extrém. No, skúšali sme rôzne techniky, třeba u toho bicepsu v sede, že v podstate to jedete v sede a nemôžeš si to nejak... Nemôžeš čítovať. Tělem houpnul, maximálne těma jako ramenama nebo loktama. No. A tam dostala ešte tá varianta, že hneď ak ste šli tak strikne, tak hneď sme sa vlastne postavili tak, a išli sme ešte sčítovať. Tak, lehce s cheatingem, pretože zase ty lokty dostaneš nebo ty paže do inej pozície, že nemáš za telem. Máš je trošku pred telem, že to je lehčí, trošku si to pohoupneš a ešte to jako vyždímeš víc. Říkám si, prostě je to škoda toho nevyužít, jo? Když ta možnost jakoby tam je, když to jde, tak proč to prostě na ten závěr prostě nedoťuknout. Prostě, jako když člověk se chce někam posouvat, nebo chce být nejlepší, nebo chce prostě vyhrát, tak musí udělat něco navíc oproti tomu prostě, kdo je druhej nebo třetí prostě a tak, že to dělá pak ty rozdíly. Třeba, jo, můžou, nemusí, ale jako člověk nechce nechat jako nic náhodě, jo, prostě když to neudělá on, tak to udělá ten, co vyhraje. Jo, jakoby tohle a to si říkám, to stejný i jakoby v dietě nebo v jídle. Jo, že když tady neujedu, nebo když tady ujedu, tak ten, co vyhrál, tak tady neujel. Jo, a proto vyhrál. Takže prostě je dobrý se držet toho plánu a mít čistý svědomí a vždycky do toho dát všechno, protože když budeš cvičit jako do selhání a do maxima, tak to je to všechno. Jo, prostě proč já bych nedokázal ani jako cvičit s rezervou i v tom objemu nebo v tom nabírat, tak jsem taky cvičil jako do selhání. Já mám potom výčitky, keď náhodou si dám se. No, jako jdeš z tréninku a jako mohl by si zhodat znova. No. Jo, ale... To musíš jít v tom stave, že potřebuješ se jít najet a potřebuješ jít na chvíli prostě lahnout. Ale jako neříkám, že jsou samozřejmě tréninky, který jsou nějak rozcyklovaný, rozfázovaný, třeba právě ten Freeman Fest, Korte, kde se cvičí s nějakou rezervou ze začátku a postupně se skoro dopracuješ k tomu selhání, jakoby, jo. Ale je to jakoby jiný princip, je to hodně jako silovo, objemový, takový filozofování, jako není to špatný, taky se to zařazoval. Ale hej, je to dobré, například já řekl, akože v prípravách naturálnych sa hlavne takéto tréningy doporučovali, tak ja som si to šiel, ale strašne, čo tam bola u mňa nevýhoda, mňa tieto tréningy nebavili. A ja som mal ten pocit, že keď ťa to tak nebaví, tak dobre, pár týždňov si tým prejdeš, ale potom, keď už je to také tlačené, a či chceš, či nechceš, môžeš makať ako chceš, ale keď ťa to ten tréning nebaví, tak si z neho neodnesieš ten progres. Jo. Je to pravda. Ja ako taký ten... Ta struktúra toho tréningu a celkově musí na to bavit, no, protože to je to, proč to děláš. Hej, presne, lebo napríklad mňa, akože vždy som vedel, že napríklad to pre mňa bude dobré ten sval odmákať viackrát do týždňa a skôr nižší objem toho tréningu, ale ja keď som šiel z fitka a napríklad vedel som, že som cvičil ramena a neboli tie ramena úplne, že mi padali dole, že som nemohol ich ani udržať, keď som nemal ten pocit, tak bolo to také divné, vieš? Teraz som na tom systéme, že proste partiu a úplne ju totálne rozsekám, úplná anihilácia, tak mám taký dobrý pocit z toho, vieš? A cítim sa tak dobre a keď sa tak dobre cítim, tak mám pocit, že aj ten progres ide lepšie. No, tady sú akoby takový i dva proudy, to hodne sledujú, takový tých zastancov toho full body a že i naturálny tréning, že by měl byť x krát do týdne, proste, že bys měl cvičiť
já nevím, tu partii třeba 3x týdně, ale v nižší třeba intenzitě nebo něco takového. Já nevím, my jsme vždycky prostě cvičili partii jednou týdně, ale vždycky jsme ji prostě rozbombili úplně prostě naturálně prostě všechno a za týden znova. Jo? A progres prostě byl a jako nešpekulovalo se nad tím jakoby tolik. Mně přijde, že prostě dneska už se jako nad tím furt jako přemýšlí, cvičí se tak jako s rezervou, aby se jako byl furt nějak jako v komfortní zóně, ale jako podle mě lepší vystoupit z té komfortní zóny, zničit ten sval úplně prostě co můžeš, protože to je těch jako 100% a prostě za dalších 5-6 dní ho zničit znova. Prostě nechat ho růst, nechat prostě odpočívat. Takové pohled. Ono je to také, nemôže ísť podľa mňa vždy podľa tej literatúry, ak to tam je písané, lebo ináč aj Milan Šádek, toto sa mi zdá dával do story zraz, že keď cvičil akože naturálne, tak mal najlepšie výsledky z tréningu, jedna, proste partia raz do týždňa. A že akože skúšal všelijaké splity, ale že tomu sedelo najviac. A akože tiež ono, tá literatúra hovorí, že tá bielkovinová syntéza je tam nejak 24-48 hodín, preto tam je teda ten dôvod tej vyššej frekvencie, ale ja neviem, proste keď ten sval ešte tretí deň ťa bolí, tak podľa mňa tam musí byť nejaká bielkovinová syntéza, nemôže to byť úplne, že OK, telo vypína a žiadna mTOR v tej, napríklad odcvičil si ramena, tak teraz o 3 dní, keď ťa stále bolia, podľa mňa to nemôže byť úplne bez bielkovinovej syntézy, lebo však potom by ten sval neregeneroval. A musí tam byť nejaká výnimka, vieš, čo sa týchto štúdí netýka. Otázka je, jestli to je jenom o tej bielkovinovej syntéze, alebo tam je nejaký iný faktor. A jestli to není ešte i o tom glykogenu, ktorý tam taky potrebuješ jakoby dostat. A to třeba to taky nějakou jakoby dobu trvá, protože ty trénuješ každý den, furt to vyčerpáváš, furt seš nějakým způsobem aktivní, tak možná jako to teď jen tak, že mě to napadlo, jo? Takže že prostě to taky hraje nějakou roli, třeba když dáme super kompenzaci na závody, tak nohy cvičíš týden před závodem a naplňuješ je vlastně nějakou dobu. Jako nějak ten proces tam nějakou dobu trvá a já si myslím, že klidně ten odcvičit tu partii jako jednou za ten týden nebo třeba dejme tomu jednou za 5-6 dní je jako úplně jako naprosto OK, ale dát tomu ten maximální možný impuls. Jo, protože myslím si, že to je i ta cesta tomu jako tomu svalu dát nějakou právě zase tu strukturu a tu tvrdost a všechno, protože když budeš cvičit prostě s nějakou jako rezervou, si myslím, že tam nedocílíš tej tvrdosti. A tam presne vidíš, toto je aj ďalší faktor, že však máš normálne na to spravené aj výskumy, aj Ben Pakulsky to mal tie prísavky a tam to ukazoval napríklad v Generation Iron 1, to bolo sa mi zdá, že čím bližšie bolo zlyhaniu, on tam išiel tuším biceps, jak si to pamätám dobre, a čím bližšie bolo zlyhaniu a čím proste ten sval bol zničenejší a zničenejší, tým hlbšie aktivoval tie svalové vlákna. A to si myslím, že napríklad takýmto tréningom, kde sa sval odcvičíš dva, teraz už aj 3x týždenne sa odcvičia svaly, partie teda, tak nemyslím si, že tam dokážeš tie vlákna aktivovať až tak hlboko. Lebo zober si, ty v podstate v tom tréningu sa nejak priblížiš tesne tomu zlyhaniu, ale nedostaneš sa tam úplne, že ten sval je totálne rozsekaný. Nedojde k narušení tolika svalových vlákien. Presne, presne. A preto si myslím, že napríklad z týchto tréningov nemôžeš mať nikdy také výsledky, taký ten vzhľad tých svalov, ako z tohto menej. Tak jako výsledky môžeš mít, ty svaly porostou, ale nebudou tak tvrdý, nebudou tak vypadat. Jo, samozřejmě, jako jde to na tom, nechcem asi tady tvrdit, že na tom nejde mít výsledky, že na tom nemůže člověk vypadat prostě atleticky nebo prostě i nějak jako dobře, určitě jo, ale pokud se bavíme o nějaké jakoby vrcholnější úrovni, tak kdo jako cvičí s nějakou rezervou, jako že by to tak jako zahodil. Všichni cvičí na maximum. Jo, Pavel Beran prostě tam nevidí, že by tam ještě někdy měl něco vyždímat. Nebo Honza Turek, prostě všichni to prostě držou do maxima a ne jako že si řeknou, tak teď dám 8 opakování a přitom bych dali 10. Jo, a že by to tak jako zahodil. To prostě neexistuje.
No, takže to teda aj sme tak vysvetlili tú takú teóriu, že toto robí tú hĺbku. A ty pauzy medzi sériami a tá intenzita. Hej. Tým, že tam je taká záťaž na ten sval, že aktivuješ aj tie najhlbšie svalové vlákna. Takže po krátkou časovou dobu tam je vysoký objem toho tej nazvedanej záťaže. A to podľa mňa dělá akoby tú struktúru. Hej, že ten sval to donutí sa tam prispôsobiť. Myslím si, že jo. A samozrejme cvičiť to technicky správne, cíliť přímo na ten sval, netáhat to ničím iným. Ideálně třeba i ty kontrakce, třeba všiml si, že hodně brzdím tu negativní fázi třeba při tom bicepsu, takže se snažím narušovat ten sval prostě jak nahoru, tak dolů. Je ta negativní fáze je dost na to. Bolí. Ale ináč toto zase jsem viděl na jednom semináři, tam vyťahovali studie, ako je dobré ísť rýchlo tempo opakovaní a negatívna fáza je toto, že nefunguje, že zbytočne si len šetríš z toho, že by si dal viac opakovaní, keby necvičíš negatívnu fázu, že by si mal lepší progres, keby negatívne necvičíš. Ale tam tie štúdie boli tiež tak na takých divných subjektoch skúmané, vieš, že tam si myslím, že zas je také pravidlo toho, že nemôžeš ísť striktne podľa tej učebnice. Ja třeba... Lebo napríklad ja, odkedy som zaradil, mne to teda Honza Kavalír radil, že to je vec, ktorú ja musím spraviť. Keď som ja zaradil tie negatívky, tak mne sa vtedy ten progres celkom rýchlo... Je to zase zmena, jo, je to, telo sa musí adaptovať, že jo, na nieco. Ale mne to třeba pomáha kontrolovanie tej negatívnej fáze, ať už to je u bicepsu, nebo třeba u bench pressu, tak mne to pomáha zústať hlavou v tom svalu. To je, hej, to je. Když to jako pustím, no, jo, tak to je takový, že ho vypneš, ale mě to pomáhá prostě furt být v tom svalu a furt procitovat ty jednotlivý vlákna a pak to tam zmáčknout. A určitě je to prevence zranění. A furt jsi přesně tak a furt jsi v tom, protože jako to je to stejné, kdybys šel na dřep a pustil prostě dolů a pak zabral. Dělají to taky někteří, jo, ale musíš to prostě kontrolovat, abys cítil tam kde to má. Tam, kde máš být, vlastně ty, já bych tu negativní fázi bral jako přípravu na tu pozitivní. Mm-hmm. Že ty si vlastně jakoby, tak ty si šteluješ ty svaly, kterýma chceš zabrat a vykonat tu práci. Já to pak aktivuješ. Já tam ještě nastavím ty lopatky. No, tak. A to stejně, když jdeš dřep, tak já když už jdu dolů, tak cítím ty kvadráky a přesně ty svaly, kterýma pak chci zabrat, aby mě vystřelili. Brucho napnuté a proste si nadýchnutý do toho brucha a už sa pripravuješ na tú explóziu. Ja teda bývam nadechlý do hrudníku, pretože skrz tú kýlu nemôžu vyvinúť tlak do břicha. Takže ja mám furt vlastne pri cvičení sa snažím mít, hlavne teda pri dřepe, kde je veľký vnitrobřišní tlak, tak mít furt jakoby vtažený břicho dovnitř, furt jakobych dělal vákuum, takže já jsem furt nadechlej do hrudníku a mám vtažený to břicho, abych ho právě nevyvalil a nestalo se mi to třeba znova. Jen si takový... představit drepovat takto. To se naučíš, nebo no musíš. já třeba, když už se dostanu fakt jako na velký váhy, tak většinou ten dřep vyřadím, jo? Že se unavím před kopáváním. A nebo třeba začnu na haken dřepu, kde prostě jsem jakoby kontroluji tu pozici pěkně a jde mi to jakoby líp. Takže taková je možnost. Hmm. No ale co se týká toho tréninku, tak to tempo to bylo fakt, že za taký čas jen taký objem správený tréninku. 50 minut 30 sérií, no zhruba. A některý byly vlastně rest pauzy. No, takže. Jo, je to velký objem, ale prostě myslím si, že to má nějaký svůj smysl. Je dobrý to samozřejmě cyklovat, ne takhle celý rok, to nemá smysl, to by nemělo ten efekt. Jako člověk by asi byl kvalitní, ale asi by nenarostl. Hej. Ale já bych ještě chcel k tomu to tak vzpomenout, my jsme se o tom aj bavili, že off-season teda, vykopeš tým tréninkom takú malú jamičku a teraz tam môžeš jesť, môžeš tam proste vytvoriť taký kopček a ten kopček je tvoj progres a teraz naberáš svaly, progresuješ a v tej príprave vykopeš hlbokú jamu a snažíš sa tam spať tie bielkoviny, nejak podržať ten sval
a ostane ti tam len taký, taký malinký, malinká že to dierka. Nedosypeš to. Hej, že taká maličká dierka, ktorá je ten deficit. Ten tuk, ktorý išiel dole a zároveň sa tam podržalo to maximálne množstvo svalovej hmoty. Ja si myslím, že tebe sa tam podarilo možno niečo nalepiť, nejaké gramy, alebo neviem. Ono se to těžko odhaduje, nebo těžko sa to hodnotí, no. Protože ono už jen tím, jak začneš tu dietu, tak opticky vyzeráš lepšie, no. No, ze začátku ne, protože ze začátku já jsem měl nějaký 107,5 kg, že první co tak ti steče voda a glykogen. Takže ty nemáš furt formu. A jsi malej. Hej, to je a jsi pravda, menší, no. takže jakoby ty první týdny... To musíš prebít. Ty první týdny vypadáš nejvíc na hovno, protože už nejseš ani tak nafouklej, protože se to třeba hnedka jdou 2-3 kila dolů. Hej. Prostě tak ten glykogen a ta voda, když já jsem to zatáhl vlastně z 6000 kalorií, nebo byl jsem lehce přes 6000 na 3,5 hnedka. Jo? A prostě už to tělo hnedka vyplaví ten glykogen, vyplaví vodu, a nevypadá to tak dobře a musíš to jako i překonat a ono to vyleze a pak se to začne odkryvat a začne to nějak jakoby způsobem vypadat pěkně. Pak to zase jednou za čas naplníš, jo, a hraješ si s tím. Ale jako těžko říct, jestli v dietě nedokážu to posoudit, jestli tam dokážu něco nabrat nebo ne. Nevím, no, jako těžko říct. Asi možná letos se mě podařilo nejvíc zlepšit asi záda. Tam a zadní delty celkově tam jako fakt v těch zadních pózách se mě to líbí, tak možná třeba i v té dietě se tam podařilo něco nalepit. Ale spíš jde o to udělat tu kvalitu, tu strukturu, než tam lepit další jakoby jasne. Maso, i když to je taky fajn. Je. No a ještě bych k té jáme povedal to, že väčšina ľudí to ide takým blbým systémom, že oni tu off-season majú dlhšie pauzy, vykecávajú sa vo fitku, strávia vo fitku aj 2 hodiny a úplne nízky objem toho tréningu. A potom ešte cestou z fitka, kde si idú a nedoplňajú tam to jedlo a není to v takom stave ani to telo, aby malo nejaký stimul k tomu rastu a potom ešte v tej diete. Tam napríklad sa mi zdá, že aj uberajú z toho objemu a skôr pridajú kardio. A je to také, že zle nastavené, vieš, tak to si myslím, že toto môže byť pre niekoho, kto mal taký systém, že aj nejaká inšpirácia alebo nejaké zamyslenie, vieš. Určite ono, tá príprava na tú soutiež není jenom tá dieta, ale i to proste, co děláš v tej nabírací fázi a tam to taky nesmíš flákať. Jo, nemôžeš zapnúť jenom na 2 měsíce před závodama. Ale prostě to, jak to bude vypadat na tom pódiu, děláš i tím, co děláš rok předtím, půl roku předtím, jo? Že je potřeba ty tréninky mít nějak naplánovaný a jak říkáš, nevykecávat se. Já to mám nastavený úplně jednoduše. V 15.30 začíná trénink a v 16.30 jim po tréninkový jídlo. Takže já mám prostě hodinu na to, abych to odcvičil a je jedno, jestli jsem v objemu, v dietě. Prostě mám tady na to hodinu a nemůžu se vykecávat. A prostě ten trénink je nastavený tak, abych to vždycky prostě za tu dobu stihl. A je to nejlepší možné řešení. Prostě nutí tě to dodržovat ten režim a nutí tě to prostě se nevykecávat a odjet prostě to, co máš. Protože prostě do té posilovny musíš jít za jasným jako nějakým účelem. Jo, samozřejmě bavíme se tady o nějaký závodní kulturistice. Běžný člověk to na to kouká trošičku jinak. Jo, že samozřejmě bere to jako relax, nějakou mentální očistu a jestli bude cvičit hodinu nebo hodinu 20, nehraje roli. Já to mám prostě takhle daný, takhle vymezený čas a to tělo je na to zvyklý, připravený a dobře na to reaguje. Hej. Tak, jak jsi viděl dneska. No a jinak, jakože ta forma, to, keď jste teda pozerali to video a jste tam viděli ten posing, tak mňa to dostalo, tak ako aj tie hamstringy aj... Dúfam, že tam bude nieco vidieť, no, že tam bude dobrý svetlo a že tá baterka ti to ešte vzala, že sa ti nevymiel. Hej, no. Dneska nejaké samé technické problémy boli od rána, takže kamera nejak protestovala, ale je to tam vidno podľa mňa pekne, si myslím, takže je to akože extrém fakt. Ďakujem, no. Je to 3 týdny do závodu, takže ešte tam sú rezervy. Ešte mňa by zaujímalo, ako teraz vyzerá taký tvoj stravovací režim.
Furt stejně, jenom toho je míň. Když to tak blbě řekl. Tak jak jsme se bavili naposled. Tak jak jsme se bavili naposled. Já říkám, já se celý rok stravuju úplně stejně. Každý den ve stejnou hodinu mám to stejné jídlo. A liší se to jenom množstvím přílohy. Bílkovina je vlastně stejná furt. A liší se to množstvím sacharidů, nebo dejme tomu je trošku tuků. Podle toho, jestli chci nabírat, nebo jestli chci hubnout. Mm-hmm. Nic. Je to to nejjednodušší možné řešení, který můžeš udělat pro to, abys to dokázal mít naprosto perfektně pod kontrolou. Jo, prostě ty makroživiny, veškerý bílkoviny, sacharidy, tuky, dejme tomu nějak rovnoměrně rozprostřený během toho dne a jenom prostě si s tím hejbeš podle toho, jestli chceš nabírat, hubnout, nebo jestli chceš třeba udělat nějaký refeed, nějak to naplnit, tak to zase všude prostě zvedneš, ano, to pak dáš dolů. Jediný, co třeba ještě dělám, je, že před tím tréninkem už teď nejím třeba sacharidy. Jo, před tím prvním ranním tréninkem, že ráno vstanu, dám si 30 gramů penty, 5 gramů glutaminu a vlastně jdu s Dixiem na procházku, začnu si tak 20 minut po tom proteinu popíjet pentu, teda pentu, seriospré. Vlastně před tréninkem, takže ho tak jako po té cestě, co venčíme, tak ho dopiju a vlídnu na ten trénink. Takže vlastně jdu skoro na lač, mám v sobě jenom ten protein. To tělo z toho tuku, no. A to tělo už jde jakoby rovnou právě do toho, dejme tomu nějakého deficitu a potom tam zase dám lehce stravitelný protein, že jo, prostě zase tu pentu a lehce stravitelný sacharidy, bez tuku. Jo, zase, aby to šlo rychleji prostě do těch svalů, abych si nebrzdil trávení. Jinak, že to nahovoril například i Ben Pakulsky, že někdo například, že nedává sacharidy po tréninku, že toto, že nějak mu to ještě bere z tuku. On hovoril, že je to největší blbost, že ty jak tam nespravíš taký ten inzulinový spike, takže to je skôr kontraproduktívne, že máš horšiu regeneráciu a že potom to telo ti neskôr pálí menej tukov. Tak ono hlavne, video. To telo asi pravdepodobne využije tú bílkovinu na glukogenezi a vytvoří si glykogen z bílkoviny, takže ty doplníš nějaký ten glykogen, ale už neopravíš kloubně ten sval, protože už na to nedbyla ta bílkovina. Myslím si, jo, podle mě je dobrý tam prostě dodat to všechno pro to, co potřebuješ, abys doplnil prostě glykogen a abys doplnil tu bílkovinu. Protože samozřejmě i ty sacharidy jsou pro mě jakoby potřeba. Podle mě to je něco, co ti roztáčí ten metabolismus, co ti nutí furt to pracovat, to tělo a co ti jako topí pod tím kotlem. Jo, takže já prostě hnedka po tréninku tam dám. Jo, vypla se nám kamera. Takže zkusíme navázat. No, zkusíme navázat, nevíme, kde jsme přesně skončili. Ale v podstatě, jakoby, že po tom tréninku už dávám teda jenom čistě tu lehce stravitelnou bílkovinu a sacharidy. Jo, a potom už zase do té svačiny už nějaký tuky přidávám, zase, aby tam byly. Ale říkám, ta struktura toho jídla je furt stejná, furt tam mám pohanku, jáhly, furt se snažím, aby to bylo pestrý, abych čerpal ty živiny. Tak jak už jsme se bavili v tom minulém podcastu, prostě z toho jídla, aby to tam prostě bylo a pomáhá mě to podle mě překonávat i nějaký chutě v té dietě, protože jsem přesvědčený o tom, že i chutě, když máš na něco chuť, že to je známka toho, že ti může něco chybět. I třeba nějaký minerál nebo vitamín a to tělo podvědomě má chuť na tu surovinu, kde to může načerpat. Jo? A myslím si, že právě když to máš takhle jako komplexní, takže ti to zabraňuje nějakým chutím a pak třeba v té dietě ujet, že to pro tebe i snáz udržitelný. Jo, takže jakoby to moje stravování, říkám, během toho roku furt stejný, furt stejně jakoby v fouzovkách jednoduchý a zároveň promyšlený, ale jenom hejbu s těma, prostě s těma porcema. Je to nejjednodušší možný řešení, jak jsem říkal, abys to měl pod kontrolou. Prostě máš nad tím pak přehled a můžeš si to manažovat, jak potřebuješ. Hej. Dobré, my budeme podcast pomalu končit, lebo těba čaká další jedlo. Je čas na jedlo a to prostě... Ale nech sa deje, čo sa deje, proste tá kulturistika, tá súťaženie je priorita a proste musí to tak byť brané. Je to proste taký šport, ale ja by som ešte chcel zdôrazniť, že pokiaľ teda
vás zaujíma Ľubošova príprava, tak určite si pozrite jeho sériu videí na YouTube, kde natáčaš teda svoju prípravu. Okrem toho tam máš aj nejaké edukačné veci, ktoré ľuďom dosť dajú. Takže určite si dajte do YouTube Ľuboš Chládek, je tam jeho kanál, dajte mu odber a môžete si dať aj ten zvonček, to im bude dávať upozornenia, keď prídeš nové video, lebo... Za každý odber budu samozřejmě moc rád, že mě to pomůže. A budu rád, když se podíváte, tobě děkuju za doporučení. Snažím se tam jak točit svoji přípravu, svoje tréninky, tak i dávat nějaký stravovací tipy. Pro nějaký třeba i zlepšení života, zlepšení prostě zdraví hlavně. Takže můžete se podívat, budu rád. Hej, takže určitě sledujte. Ja teda uvidím, či som bude mať ešte cestu nejak do tej tvojej súťaže. Ešte ty kokos, by to bolo super, keby vidím... Ešte, superce? Hej, presne, ešte vtedy, jak to vyzerá, lebo to je proste masaker už teraz, takže ja som fakt na to zvedavý. No a dajte mi vedieť, ako sa vám páčila táto epizóda, či ste si prípadne z toho niečo zobrali, prípadne máte nejaký stimul k nejakému zamysleniu sa nad nejakou z tých tréningových metodík alebo tak. Takže dajte vedieť a budeme radi prípadne, ak nám to zazdielate do stories na Instagrame alebo na Facebooku, ak to zazdielate. Môžete označiť pritom Ľuboša, tvoj Instagram je len Ľubos Chladek. Ľubos Chladek, áno. Môj Instagram je Mario Podsečník Cirkon, tak nás označte, radi vám to repostneme. A ako hovorím, budeme radi za každé zdieľanie a prípadne môžete ešte podcast podporiť na tom Patreone. A díky moc, že ste dopočúvali alebo aj dopozerali na YouTube dokonca. Čaute. Čaute.